Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska si otevřeme dva boxy nových MVP 2022-2023. Ano, je to první produkt sezóny 22-23, pomalu se vracíme do zaběhlých kolejí, kdy série vychází před sezónou a ne po ní. A právě před sezónou vychází MVP, takže co se týče nováčků, ta jména budou ještě hodně neznámá. Nicméně máme tu klasiku v podobě MVP, 20 balíčků po 8 kartách v hobbyboxu, který se pohybuje kolem nějakých 1800 korun. A co v tom boxu můžeme najít? Minulý rok byly novinkou hrací karty Ice Battles. Vypadaly stejně jak řadové karty, jenom vzadu měly číselné hodnocení jednotlivých atributů hráče a vepředu bylo napsáno Ice Battles. Letos udělal podle mě opravdu dobrý krok a Ice Battles barevně oddělil od těch základních karet, takže jsou takové oranžové. A tyhle karty najdete v každém balíčku jednu. Pak tu máme, kromě toho základního setu 100 hráčů, právě nováčky a High Series lepší hráče, ty jsou jednak dvěma, nejsou jako řadové karty. Nechybí opět Anniversary, které bohužel, jsou to krásné karty, ale bohužel jsou tím nejhezčím, co tato série podle mě nabízí. Je škoda, že design obyčejných karet a hlavně insertů tento rok není tak pěkný a že to nejhezčí je něco, co Oprdek vymyslel před 20 lety. Nicméně Parallaxy Colors and Contours, které sice designově vychází a z MVPček 2002-2003, ale jsou vlastně barevně a die-cut udělané, jsou udělané velice hezky. Naopak inzerty podle mě trochu pokulhávají, měli bychom tam mít 4 pinpoints, ty ještě vypadají celku zajímavě, nějaký nápad tam je, a potom 4 inzerty, vlastně domains a encounters on ice, ty domains na mě působí slabě, encounters on ice nejsou špatné. A nicméně nechal jsem se nachytat a jak jsem dával na sociální sítě, a dva boxy jsme otevřeli mimo kameru a dva boxy otevřeme dneska a nevěděl jsem o tom, špatně jsem si to nastudoval, nebo spíš jsem otevíral moc dopředu, před tím, než bych si nastudoval, co se dá v boxu vytáhnout, a tyhle inzerty mají vlastně variantu Gold, která je zácnější, vkládaná ve vyšším poměru, ale lze poznat pouze podle loga MVP, které je buď stříbrné, nebo právě zlaté, a ještě takové linky zlaté. Opravdu jsem to nepostřehl a ve videu to beru jako klasický insert, takže když na to kartu narazíte, můžete mě klidně opravit. Celé to zakončím ale jedním velkým plus pro Oprdek, a to je varianta Silverscript, který bych tam mělo být 5. Ty se konečně vrací ke stříbrné ražbě. Není to pouze šedou barvou udělaný obrys a podpis, ale je to zase ražbou tak, jak to bylo dříve, kdy Silverscripty byly prostě stříbrnou barvou, a ten podpis, který je samozřejmě natištěný, není to originální podpis, je stříbrnou i ražba té karty a vypadá to mnohem lépe. Já jsem se nechal nachytat a myslel jsem, že v prvním balíčku jsme vytáhli Superscript Patrika Kina. Bohužel v úvozovkách to byl jenom Silverscript. To velice kvituji, ty karty vypadají o dost lépe. Jak jsem říkal, dva boxy jsme rozbalili bokem a na dva boxy se jdeme podívat teďka. Box s Jonathanem Huberdovem se Oprdeku moc nepovedl, nebo spíš museli být nadšení z výměny mezi Floridou a Calgary. A to jsou jen detaily. Můžeme se podívat na samotné karty. Mark Edward Vlasik, je takhle vypadají, zezadu dosti podobné posledním ročníkům. Mangiapane, Hyman, a máme hnedka Mark Kastelič, Rookies, Silverscript by to měl být, nebo ne? Tuším, že ano, ta ražba stříbrně. A Ice Battles vypadají takto letos, jsou oranžové, což je super, protože se nepletou s těmi, tak jak loni, kdyby tam byl jenom vlastně nápis a barva byla stejná. Knorr, Debrinka, Jerry, Tolvanen, Sutter, Duchesne a Pinpoints, Steven Stamkos, takovýhle insert. Ice Battles Filip Hronek, Brady Tkačak, Ferby a Marc-André Fleury, Dumba, Johansson, Kem Atkinson a Encounters on Ice, a Panarin Marchand. Tady máte napsáno i
k jaké události se to vztahuje, což mi přijde fajn. Kemptonbot Ice Battles, Honeyfin, Seth Jones, Tim Štycle, Brown, Brock Nelson a naše první anniversary je Quinn Hughes, základní varianta. Quinn Hughes, Ice Battles, David Perron, Garland, Barza, Voráček a Cirelli, Tavares, Ehlers, Oleksiak a Nikita Kučerov na Pinpoints a Steven Stamkos na Ice Battles, takže hodně. Tampy, Marchand, Couturier, Nečas, Morrissey, Betterson a další Pinpoints, tentokrát Troy Terry a Lukáš Reichel, Ice Battles rookie, hezky. Nebo Lukáš Reichel, německy. Quinn, Lee, Hopkins a Carlson. Bunting, Barkov, Labank a Silver Script, tak jak jsem říkal. Konečně stříbrnou ražbou. Josh Norris, Elvis Merzlikins, Ice Battles. Kučerov, Talbot, Kaprizov. Demko, Kravider, Norris a Domains, další insert, co mi teda moc nelíbí, a Nikita Kučerov. Brett Marchand, Ice Battles. Bučnevič, Eberle, Point. Fiala, Tavares, Shattenkirk a Pinpoints Gold, 1:20, Jordan Eberle, ten vypadá dobře na té Pinpoints, už jsme vytáhli jedno základní, a Joe Pavelsky Ice Battles a Rookies, Michael McNiven, Kuznetsov a Hart. Tady úplně nemusel mít ty řadovky. Spíš to posunu, to máte, pardon, záběru. Goodrow, Puljärvi, Hedman a Encounters on Ice, Hedman a Barkov, Ice Battles, Adam Fox. Ishir, Suzuki, Hybridov. Killorn, Robbie Fabry a Leon Draisaitl na anniversary. Alex Tak na Ice Battles, Hellebuyck, Seguin, Girard a Stamkos. Chabot, Kempe, Sam Bennett a Domains, Nathan MacKinnon. Oliver Wallström, Merzlikins, Brad Burns, Larkin. Pelech, Bjorkström, Bjorkstrand a Bjergstrand a Dylan Cousins na anniversary a na Ice Battles Brad Burns, Zucker, Carlson, Price a Toffoli. Lafreniere, Werensky, Stone, Silver Script, Andrej Svišnikov, Brady Tkaček na Ice Battles, Hintz, Marchessault, Granlund, Hertl, Jokiharju, Wilson a máme tu první limitovanou kartu, a je to Colors and Counters, anniversary Matt Duchene a limita se 233 z 250. Matt Duchene měl sice dobrou sezonu, ale není to z těch nejpopulárnějších jmen. Ale takovou kartu bereme, vypadá to dobře. Jack Quinn, Ice Battles, Rookies, Jacob Proud, Perron a Fox. Takže to bude asi hit z tohoto boxu, typuji. A nevím, jestli se dočkám ještě něčeho. Opravdu jsem zatím zklamán tím, jak jsou ty boxy plněny oproti předchozím ročníkům. Nevím, proč mi to přijde slabší. Markstrand, Dubois, Druhan, Chris Kreider, Silver Script a Christian Dvorak, Ice Battles, Keller, Gensel, Henrik, Konecny, Forsberg, Mittelstadt, Jack Eichel, Domains, Kirill Kaprizov, Ice Battles, Rookies, Bobby Brink,
Nedeljkovic a McAvoy. Foligno, Bailey, Horvat, Domains, Alexander Ovečkin. Dmitry Orlov, Ice Battles, Marner, Scheifele, Crew. Na zem kadry Timo Meyer a ještě jedna anniversary Mark Scheifele, Craig Smith, Ice Battles, Lukas Reichel, Rocky, Svěšníkov, Jossi a Nylander a poslední balíček. Drysdale, Saad, Verhegi, je tam Silverscript, Brandon Pointa, Nikita Kučerov, aby to tam by nebylo málo na Ice Battles, Šestěrkin, Hartman a Drew Doughty. No, box vlastně stejný, to, co jsme otvírali, s rozdílem toho, že místo Gold Anniversary máme limitovanou Anniversary. To jsou vlastně nejhezčí karty, ty Anniversary, protože to design z předchozích let, Pinpoint se dají, ty Encounters on Ice jsou fajn. No, posudte sami a hnedka rozbalím druhý box, nechám to takhle. Tak jdem na to, druhý box Barkov, Labank, Hertl a Pinpoints, Kyle Connor, Ryan Johansson, Ice Battles, Brandon Schneider, Rookies, Talbot a Kaprizov. Já jsem pořádně ještě nestudoval ty SPčka. Pavelsky, Tak, a tady je hezká karta Trojtery, Anniversary a Ice Battles, Jacob Markström. Reinhardt, Binnington, Kopitar a Carlson. Jokiharju, Wilson, Chabot a Encounters on Ice, Austin Matthews, Lucas Raymond. Andrej Vasilevský, Ice Battles, Perron, Fox, Merzlikins. Connor Brown, Brock Nelson, Alexis Lafreniere a Jason Zucker. Silverscript. Ice Battles, Matt Duchene, Voráček, Cirelli a Rube Hintz. Wallstrom, Skinner, Tatar, Ryan Nugent Hopkins na Silverscriptu. Ice Battles, Jason Robertson v tomhle. A super dresu Dallasu. Monahan, Raymond a Tervainen. Kempe, Bennett, Pinpoints, Max Pacioretty, Ice Battles, Jared McCann, Quinn Hughes, Brad Barnes, Larkin a Carlson, Werenski, Stone, Fiala a další Pinpoints, Chris Kreider, Ice Battles, Patrick Laine, Rookies, Matias Macheri, Marchessault a Granlund, Brad, Donald, Darcy Kemper a máme tu Anniversary a je to Kyle Connor. 118-250 Kyle Connor, takže ve dvou boxech tady už byla limitovaná karta, opět to bude ten hit toho boxu, předpokládám, takže nás nečeká žádný super script nebo něco. Předpokládám teda, uvidíme, jestli mě to ještě překvapí. Ice Battles, Matthews, Rookies, Radcliffe, Lundell a Milano, Tavares, Shattenkirk, Goodrow a Domains, Steven Stamkos, Ice Battles, Marco Rossi, Rukičko, Kuzněcov, Hart, Hischier, Pulirevi, Headman a hezky Jeremy Swayman, to už není nováčkovská, ale i tak to je hezká karta na Anniversary, Ice Battles, Dumba, Dreisaitl, Suzuki, Huberdeau, Seguin, Krug, Kerfoot a další Anniversary, Alex Debrinket, Kel Makar na Ice Battles, Tkačuk, Aho, Dahlin a Swayman. Ekblad, Sorokin, Stahl, Cam Atkinson na Silverscriptu a na Ice Battles, Owen Power. Zajímavé jméno určitě, nováčkovské. Peterson, Landeskog a Spencer Knight. Pelech, Bjorkstrand, Chicharan a další Silverscript, je to Anders Lee.
a Sam Atkinson na Ice Battles, Price Toffoli, Troy Terry, Jenner, Oshie, Craig Smith a naše Pinpoints Gold, jedna na box je Sebastian Aho, Rick Betterson, Ice Battles, Rookies, Pustinen, Ayafalo, Caulfield, Hronek, Dvorak, Orlov, Igor Šestěrkin, Domains, Ryan O'Reilly, Ice Battles, Backstrom, Raquel, Pastrňák. Truba, Marino, Schwartz a máme superskript do 25, jméno úplně ne z nejlepších, ale takováhle karta se teda počítá, tak ještě jeden hit tam byl a je to Sam Bennett, 2 z 25, tak aspoň jedna takováhle karta se ze 4 boxů povedla. Cousins Ice Battles, Tracy Rookies, Ice Cannon a Taves, Byfield Vladars, Stevenson a Brady Tkačak na Domains, Ice Battles Josh Morrissey, Lindholm Reeves Panarin, Killorn Fabry Bunting a máme tu Silver Script Rookies, Samuel Fajemo, Fagimo, Mikko Rantanen, Ice Battles, Girard, Stamkos, Kučerov, Riley Smith, Zibanejad, Dawson Mercer a Encounters on Ice, Ryan O'Reilly, Patrick Kane, Ice Battles, Pirlo Dubois, Besser, Hughes, Jack Kemba. A poslední balíček je Strom, Schmaltz a Patrice Bergeron na Anniversary, Robin Lehner na Ice Battles, Kane, Fun Rims like Devon Taves a Morris Sider uzavírá tento break. Tak to byly naše dva hobbyboxy a dopadly o dost lépe než ty dva boxy, které jsem otvíral doma a byl jsem opravdu zklamaný, protože jsme neměli ani jednu limitovanou kartu. Co se týče těchto dvou boxů, tady už se limity povedly hned 3, takže to hodnotím kladněji než to, co jsem otevřel doma. Nicméně karty ze všech 4 boxů přidám do nabídky na našem webu, najdete je v sekci tržiště a přidáme je zároveň se zveřejněním tohoto videa. Řadové karty můžete koupit formou kup teď, všechno ostatní bude v aukcích od 25 korun. Aukce budou roztáhle tak, jako třeba teďka Sportzoo běží asi na 2 dny, ať se nepřekrývají. A nicméně i od dalších prodejců na našem webu, další sběratele tam také prodávají, takže v tržišti můžete najít MVP karty i od spoustu dalších prodejců, doporučuji se tam mrknout. A my si dáme soutěž, kdy v každém videu soutěžíme, a máme celoměsíční soutěž, takže vlastně za každé video, kdy odpovíte na komentář, získáte jeden hlas do losování o box. Tenhle měsíc soutěžíme o tyhle Pacific Adrenaline. A moje dnešní otázka zní, vlastně jsem hodnotil to, že se mi MVP letos tolik nelíbí, jak vzhledem, tak i tím plněním v minulých letech mi to přišlo lepší, ale ptám se vás, jestli vám to tak přijde taky, jestli vám letos přijdou MVP horší, nebo vám to přijde stejné. A já jsem jenom rozmlsaný z toho, že jsme na poslední dobu otvírali dražší boxy a MVP už je nějaká doba, co jsme otvírali naposledy. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí, bude jich opravdu mnoho a dneska přišlo další 2000 karet do nabídky a je tam teda i nějaký americký fotbal a basketbal, to se objeví na mých sociálních sítích, ale je tam přes 1500 karet hokeje. Přibylo nám také několik přeprodávajících, kteří již poslali své karty, takže my budeme mít co dělat, aby jsme nějak rozumně přidávali, takže určitě sledujte web, mějte se krásně, ahoj.